V Sudicích má tradice Mikuláše již pevné místo. Každoročně tento svátek oslavují v místním kostele. Zdravím všechny děti. Předvečer svátku svatého Mikuláše se nám podařilo přijít i k vám do Sudic za dětmi. A neřešíme, jestli jsou to děti zlobivé nebo hodné, přišli jsme za všechny. Nejprve je sloužena slavnostní mše svatá, kdy mají děti čas zpytovat svědomí a slíbit Mikuláši a jeho družině, že se případně do příštího roku polepší. A dneska se jich zeptáme, jak se jim celý rok líbila ve škole, jestli byli hodní, jestli poslouchali rodiče, jestli chodili všichni do kostela. No a snad si každý z nich vyslouží nějaký ten dárek. Společně také děti nazdobily strom přímo v kostele, a to krásnými ozdobami, které budou přibývat během celého adventu. Za toto snažení už zbývalo jen přivítat Mikuláše s andělem. Většinou se, když přichází někdo jako biskup, tak se postavíš. Anděl má plný koš, takže jsme rádi, že dneska do Sudic můžeme zavítat do kostela svatého Jana Křtitele a že se můžeme podívat za dětmi ze Sudic, možná i z Rohova. Ten děti vyzval, aby přistoupili před oltář, a za tuto odvahu byli obdarováni sladkým překvapením. Někteří Mikuláši dokonce také zarecitovali. Linda má taky ten dáreček. Těšíme se, přejeme si, aby byl plný kostel, a budeme rádi, když se tady s dětmi i s vámi uvidíme zase příští rok. Ze Sudic Markéta Pačková.